jste se ptáme lidi. Která, což mě strašně mrzí. Vlastně byť je mi strašně sympatická, tak toho o ní úplně nejmí. Takže bych teda v té hlavě dneska něco měl, ale jmenuje se Lenka Androžová, učí na základní umělecké škole ve Vodňanech, je to tak. A na housle se věnuje hlavně hudební tvorbě, to tak bývá. Ale zároveň se věnuje hlavně moderní hudbě. Takže Lenka Androžová, je to tvoje. Thank you.